Tak, dobrý den, vážení přátelé, dnes mám pro vás zase jednu specialitku takovou. Je to zase neočekávaný video, protože jsem tohleto video absolutně neměl v plánu. Přišlo to tak nějak, jsem si to vlastně vylosoval, tohle video de facto vylosoval, abych vám teda vysvětlil, jak to myslím, že vylosoval. Teď v sobotu jsme byli na perfektní akci, kterou pořádali Klub plastikových modelářů Medvědi. Tímto jim moc děkuju, byla fantastická, fantastická atmosféra, krásný nádherný modely. Byl to vlastně, jak jsem říkal, byla to moje první takováhle akce, kde jsem byl, měl jsem tam pár modelů, takže výborné zkušenosti, takže díky moc za to. A proč teď tady mám teda tady ten model? Na té výstavě, nebo výstavě soutěži, totiž kluci z Medvědů vymysleli, nevím, jestli Milan Pospíšil tam ohlásil, speciální vlastně letní akce, nebo výzva, nazval tomu 22 odvážných, 22 odvážných modelářů se muselo přihlásit a vlastně na pódiu byly zabalený v balíčkách, jako na Vánoce, různý stavebnice, takže nikdo nevěděl, v který krabici co je, takže se vybralo se 22 modelářů, které ze začátku tuším, že to bylo nějak kolem 18 modulářů, protože pak nějaký 4-5 modulů tam bylo. Ale pak, co si pamatuju, tak si myslím, že se nakonec dobrali úplně všechny ty modely. A byly tam starý kovozávody, prostě jo, starý směry a pár revelů. A snad Hasegawa jedna tam ještě byla stará. Ale to jsme vůbec nevěděli, my jsme vůbec netušili, co tam je, to si připravili kluci z Medvědů. Takže pro nás to bylo fakt překvapení, takže každý byl zvědavý, co si kdo otevře. A já teda jsem přišel na řadu vlastně nějaký, já nevím, 10., 12. typu počítám v té frontě. A už jako z dálky jsem líbil takový ten balíček, byly tam takový nějaký jako vánoční hvězdičky, nebo co tam bylo, já už si nepamatuju, lízátka, vlastně jsem říkal, lízátka. Říkám, to je krabice, tak akorát není to ani velký, ani malý. Byla tam velká krabice, dvě velké krabice, jsem říkal, tak to nebudu brát, protože to bych nestihl postavit, ještě musím salvou maršety a to, a když tady to je do konce září, tak jsem říkal, musí to být něco, co stihnu postavit, jo. A říkal jsem si, to jsem zvědavý, co to bude. Říkal jsem, doufám, jestli nebylo soustavu maršeti, kterou jako stavím. To bych pak musel asi nějak malinko ošidit a musel bych dostavit tuhle, jakože to je ta, co jsem si vylosoval, protože znovu bych nestavil. Pak jsem zjistil, teda teď Roman bude vědět. Roman si vylosoval, kamarád si vylosoval Aero MB 200, který měl shodou okolností, byly na té výstavě byly dva blochové dvoustovky. Jeden jsem tam měl já a druhý měl Roman postavený, takže Roman ho postavil před půl rokem a vyfasoval v téhle výzvě znova, jo. Takže říká, to bylo štěstí, že jsem si to nevyfasoval. A já jsem si vyfasoval, že přátelé, tuhle krásku, takže fakt jako, prostě jsem si nemohl přát nic jiného, protože budu moct zase u toho udělat to svoje oblíbené moře a tak, protože mě to strašně baví. Takže lítající člun, to prostě jsem, tam byl jenom jediný létající člun v těch modelech. Jo, takže fakt jsem z toho, nebo aspoň si to myslím, možná, jestli to nebylo, nevím, jestli to nebylo ještě Swordfish nebo Walrus, ale myslím si, že no Swordfish už jsem dělal, takže to už bych taky stavět nechtěl. Takže fakt perfektní, měl jsem z toho fakt velkou radost a moc to radost ještě do teďka. Takže teď tady vám tu stavnici ukážu, rovnou ji jako otevřu, aspoň si ji prohlídneme. Stejně jsem si chtěl časem koupit i přesně tenhle ten model, protože tady ten model jsem kdysi dávno, někdy v půlce 80., možná na konci 80. let koupil v Praze na Národní. Pamatuju si, že jsem to nechal přes domů a to bylo prostě doma takových peněz, a kolik to stálo asi 120 korun, nebo kolik možná to stavně stálo, fakt bylo to drahý, tyjo, jako na ty časy. Jo. A to fakt bylo, vím, pamatuju, že to bylo doma zle. Takže se postavil jsem to, měl jsem ten model fakt docela, si myslím, pěkný, si pamatuju. Šel jsem pak na vojnu a pak nevím, kam se to podělo, takže to bude taková retrostavba. Ještě to je do té výzvy, takže to, co si opravdu, přátelé, užiju. Takže ještě jednou děkuji moc klukům od KPčka, KPMK, jsme dvědu. A jdeme to odevřít, přátelé. Podívám si na ten box. Takže tady máme nějaký obrázky, nevím, jestli to jsou vyloženě už toho modelu postaveného. Koukám, vidíte to, 4, skoro 5 minut jsem tady kecal o ničem, no to nebylo o ničem, že jo, ale ještě jsme se ani nepodívali do té krabičky. Takže nějaký zase nezbytný, a 1988, přátelé, 1988, jo, to je přesně ono. Takže pojďme se na to podívat, otevřeme to, simsalabim.
A co je sranda, že co mi zbylo ze starých stavebnic, co jsem dřív stavěl, tak mi zrovna zbyl tenhle ten návod. Tak jsem to stavil kdysi dávno. Nevím proč, ale tenkrát ten návod byl okopírovaný. Podívejte se na to, je to tak? Já dnes ty stavebnice normálně okopírovaný návod. Se cvakli s ponkama. A ten mi zůstal, vidíte, je úplně stejný, jak tady ten originál. Nevím, asi došli do východní Evropy, už jsem nechtěli asi tlačit normálně tisknout, víte, jak to nakopčili tady na tiskárně. Takže pojďme se dát zase do toho, nejdřív do toho návodu, to je taková moje už standardka, svítíme se do sluníčka, snad to nebudeme moc vadit ve výsledku. Tak tady je zase nějaký aktung, že jo, nejeste u toho, nepíte, nekuřte hořlaviny a tak dále. Opět naše standardní, lepíme, nelepíme, dvakrát máme tohleto nevíme co dál, můžeme si vybrat radikály, že jo. A my tady koukám ve všech možných jazycích, ale čeština samozřejmě chybí. Barvy v revelkách, klasika. A jdeme na stavbu. A pozor, tady mám, no nic. Koukal jsem, že to je, myslím, nějaký konec 60. let tenhle model, opět. Takže to je docela stařešina. Ale to nám nemůže vadit, že jo. Od toho to je výzva, že jo, přátelé. Jsem to postavil, hlavně pro mě tohleto, já tohleto stavím celý život, že jo. Takže to nás nemůže zaskočit. Takže tady máme nějaký pandulation, ty bych tam chtěl dát. Protože tady to bude retro výzva, takže já tu stavebnici postavím tak, jak je z té stavebnice, jo. Nebude tady žádný, že bych se tady vymýšlel nějaký, něco tady dodělával, ne, prostě postavím to, jak to je. Možná uvidím, jestli to přehraju maximálně, možná onituju, ale dovnitř nic dělat nebudu, jo. Sice to je prosklený, tam to docela rozvidět, ale ty kulomety stačí, já říkám prostě, to je výzva, to zase nebudu zase hrotit. Tady máme nějaký podvozky teda, poloviny trupu. Jo, taková klasická stavebnice z 70. let. Tady máme další nějaký, jak se lepily ty, možná okýnka, možná vyměním tyhle z ty tlustý, možná tam dosadím, uvidíme. Koukal jsem, že stali se na tomu i motory nový a vrtule nový, ale fakt asi do toho nebudu zbytečně zase investovat. Postavím to fakt, zkusím si postavit takovou pěknou krabičku prostě, no. Pěknou krabičku a akorát tomu udělám to moře určitě, to je to 100%. Takže to je jediné, co bych tomu dělal. Dcera mi neříkala, tak tomu udělej ostrov a udělej tu Katalínu, jakože je ztroskotaná, že má ulomený křídlo a rozfákaná někde. Říkám, ježiš, no tak to bych si zase pomohl. Nebudu tam dodělat vnitřek a budu dělat vrak Katalíně. Já taky bych to někdy chtěl jako udělat nějaký vrak jako někde. Ale u té Katalíně to tak nebude, ta bude v celku. Tady máme kamufláž. Jo, tady to vlastně, to je klasická britská. Myslím, že to byla nějaká ta protiponorková. Lítková. Bych to typoval. Tady žádná historie vůbec o tom letadle není. To je jako to u Revelu docela jako nějakou historii tam aspoň malou dát mohli, že jo. Nevím teda, jestli to není na krabici, možná nějaká malá tam bude. Akorát přátelé, tady u toho teda nemám obtisky, a to nebyly snad u žádný z těch stavebnic. Takže to, ale tak obtisky seženeme někde, že jo, to nebyl takový problém zase. Tak jdem se podívat, teda jdem načumnout do té krabičky přímo. Tady píšou tady Made in Germany. Takhle vyndáš nevím, tak jsem na to zvědavý, že jsem říkal, že jsem to strašně dlouho nestavěl. A když jsem to tenkrát stavil, tak jsem to strašně líbilo. Takže jo, vidíme to dáme celý. Snad tam bude všechno. A pandulation, na ty jsem zvědavý, přátelé. No, jsou to takový ty typický kosmonautos. Takový ty typický kosmonautos, jo. Nevím, jak tam jsou vidět, nebo nejsou. Možná takhle jsou je spíš líp vidět. Jsou to prostě námořníci, že jo, to nebylo námořní hlídka, takže tady máme ty gondoly motorový, takový malinký, ta 270. Aspoň se mi to vejde na nějakou normální podložku. A teď koukám, že jako pěkně znázorněný jako křídílka, jako poták, to je pěkný. Vníte, to má pěkný vagónový. Pěkný vagónovky. To nevím, jestli budu předejívat, ale otázka, no, jestli tam nechat, a nebo to možná předejít a nechat tam ty nity jenom, jo. Protože ono to přece jenom jako onítovaný bylo, že jo, tam nějaký nity, a oni jsou docela jemný.
Vypadají docela jemně. Jo, to vypadá, to mám fakt radost. Tady ty stavíme se kluci s KPMka viděli fakt radost. Měl jsem šťastnou ruku, protože tam byli fakt některý jako... Neříkám, že špatný stavebnice, ale stavebnice, který jsem dělal nedávno, vy jste ten bloch, viď Romane, to je mi tě trošku líto. Jo, ale protože si Roman vybral tu největší krabici. Roman, kdybys nebyl takový hamižnej. Si já zase, že je srandu, Roman není hamižnej. A on už tam těch stavebnic moc nezbyl, že tam byl Roman, no, tak tam byla tady ta velká. Taky jsem po ní pokukoval a říkal jsem si, ne, to je moc velká bedna. Jo, tady máme vlastně nějaký ten pilotní prostor, vidíte, dostačující pilotní prostor, jo. Tady vlastně kus vlastně jakoby nějaký přístrojový desky, dvě židle, jo, tak co víc si přát, jo. Kluci mají kde sedět, mají na co koukat, tady byly i ty kniply někde, si myslím, jsem viděl. Uděláme se na prosklený díly. Prosklený díly vypadají v pohodě, tady se trošku přeleští, že jsou trošku poškrábaný, že jo, tam je pasta, to bude no problém. Takže budou pěkný. Okýnka, no nevím, jestli nevyměním, to uvidíme. Ale asi zase na to vyprdnu, nebudu asi tam žádný okýnka měnit. Uvidíme. Tady máme vlastně ten druhý trup, ten je vlastně totožný jako ten první, že jo. Motor. Takže to má další motor, kolik to má motoru? Dva, ne? Takže tady už je třetí. Jo, to nebyly motory, to byly ty gondoly, jasný. Jo, ale fakt se mi ten model jako líbí na to, že to jak je to starý. Tak si kluci od Revolu dali fakt jako záležet. Paneláč tam krásně vidět. Tady máme ten druhý motor, jasný. Křídla. Krásný. A fakt ty křídlka jsou krásně jako krásně jemný potah. Takže vůbec to není špatná stavebnice. Tady vrtáme výfuky, že jo. Tady máme ty kniplíky. Ne kriplíky, ale kniplíky. Tady druhý pandulation, přátelé. A tady máme kulometčíky. Ty jsou vlastně bez kulometčíků. Tam jsou možná tam nějaký figurky, ale jako kulometčíků mohu dát. To určitě v nějakém vrakovišti nebo nějaký stavebnici jiný najdu. Aby tam nebyly ty piloti tak sami, že jo. To, když je přepadne třeba Focke-Wulf nebo Bevko, já nevím. Něco prostě, jo. Nebo ponorka, U-bot. Jo, takže fakt skvělý. Jo, mám tady všechno. A tady máme vážní přátelé. Tady máme standardní, vylisovaný Revel 1982. No, ale fakt ty křídlka jsou pěkný. Tady to určitě bych chtěl narejt teda ty křídla, ty klapky, že jo, aby to bylo trošku... Nebo jsou to klapky? No, muselo to být nějak sklapovací, něco z toho. To se pak podívám. Vrtule, fakt jako moc pěkný model, moc pěkný. Jsem se na tady tu výzvu těšil už předem, že jsem to už věděl, že to tam bude. Ale čekal jsem fakt všechno možný, jo. Ale tohle je fakt paráda. Já jsem se teda nejvíc bál, že tam budou starý frogy. Což o to starý frog by byl v pohodě. Jenomže ne ten, takhle, starý frog. Ruský frog, jo. Takže novo. Ale nemyslím novo, co bylo na vývoz, ty byly v pohodě. Ale nová, co vlastně dělali různý takový ty ruský podružní firmy, no, co sem občas se objevovali, bez dekálu, bez názvu, typu výrobků a tak dále. Protože to některý to bylo fakt jako velký hardcore stavět. Já to tam pak naskládám, já nebudu používat tady to. Takže tohle je teda krásná výzva, děkuju klukům fakt ještě z KPMK. Já to ještě video jim tam rovnou nazdílím na jejich facebookové stránky. Měl se tam dát nějaká fotka. Tak já jsem si říkal, protože že točím videa a baví mě to točit videa, neříkám, že to dělám nějak výborně, ale prostě mě to baví. Tak to tam dám rovnou s komentářem, vlastně to bude jako poděkování. Takže jo, ještě jednou kluci, díky moc kluci z KPMK Medvědi a doufám, že brzy se mezi vás začlením oficiálně, mám to už s Peťou domluvený a s klukama, takže doufejme, že už příště tam budu taky v nějakém tom tričku, jo, že už taky někam budu patřit, už nebudu jenom takový ten Alda, tyjo, prostě dáme od někud z YouTube. Tak jo, kluci, to je asi všechno, nemám k tomu už to říct. Budu se těšit na další akce podobný povedený, jako bylo teď v Čáslavi a s váma ostatníma se budu těšit dalšího videa. Tak jo, čauky mňauky a Katalína, vlastně to kočka. Takže s kočkou zdar.